Já se zhruba v posledních 20 letech věnuju intenzivně, kromě jiného, hlavně zpracování analýzám a publikací pohřebišť kostrových ze starší doby bronzové. Pohybujeme se absolutně někde kolem a po roce 2000 před Kristem. V posledních takových 5 až 8 letech jsme zaznamenali obrovský boom, zejména archeogenetiky, která vlastně je takovým hlavním předmětem i mého projektu v rámci akademické prémie. Co nás na té archeogenetice hlavně zajímá, nás zajímá úplně všechno, protože, jak jsem zmínil, archeogenetika je stále velmi mladá a v počátcích, to znamená i ten náš výzkum, je ve svých počátcích. My téměř všechno, co objevíme, tak je nové. A vlastně v řadě těch objevů jsme vůbec první, kdo má možnost na něčem takovém pracovat. Ta archeogenetika může napovědět leccos o těch pravěkých populacích, jak opravdu na té globální úrovni migrací vlastně v rámci celých kontinentů, tak potom, a to nás zejména zajímá, na té úrovni lokální, to znamená jednotlivých komunit nebo dokonce rodin. My máme dnes ovzorkováno z území Čech něco mezi 500 a 600 skelety, což je mimochodem vedle Velké Británie a Španělska třetí nejlépe prozkoumaný region na celém světě. A je to právě díky tomu, že jsme začali tak brzo vlastně systémově spolupracovat s Max Planck institutem. Další takovou institucí, se kterou spolupracujeme na více projektech, je tým jednoho z guru a zakladatelů té archeogenetiky, profesora Davida Reicha z Harvardu. S jehož týmem jsme mimochodem v roce 2018 publikovali i článek v časopise Nature. My v současné době ukončujeme takové 2 zásadní projekty s Max Planck institutem, které rozvíjíme už od toho roku 2015. Tím prvním je studie, která se týká především Čech, ale jinak i celé širší střední Evropy a je zaměřená na vývoj genetického obrazu vlastně těch pravěkých populací zhruba od poloviny 5. do poloviny 2. tisíciletí před Kristem, tedy od konce neolitu až do konce starší doby bronzové. A ten by měl být publikován v letošním roce. A takovým dalším nosným tématem je analýza pohřebiště starší doby bronzové v Mikulovicích u Pardubic, kde se nám podařilo proniknout vlastně do struktury té jedné starobronzové komunity, do jednotlivých rodin, do možných modelů jejich sociálního chování a podobně. Takže to je nesmírně zajímavá věc a vlastně takto detailně prozkoumanou nekropoli dneska v evropském kontextu nikdo k dispozici nemá. Jsou tam velmi zajímavé dvoj- nebo trojpohřby, takže my díky genetice víme, jestli byli příbuzní nebo nebyli, to znamená, jaké mohly panovat vztahy mezi jedinci pohřbenými v jednom hrobě a podobně. To je ta obrovská změna proti vlastně takové té typické archeologii, která vždycky analyzovala ty předměty, to znamená ty výrobky, produkty těch lidí, kdežto my díky té genetice teď máme úžasnou příležitost získat informace přímo o těch lidech a kombinovat vlastně údaje o tom, co oni vytvořili, s údaji o jejich životě, což je opravdu úžasná záležitost. V té archeologii způsobila opravdu velký převrat nebo jakou revoluci, podobně jako Hubbleův teleskop v astronomii. Pomocí archeogenetiky vidíme dneska, jak významnou součástí naší minulosti byly právě migrace, předávání různých genů. Thank you.
náš archeogenetický tým se zabývá tématem pravěkých migrací, především v Africe a Arábii, a kontaktem mezi subsaharskou Afrikou a eurazijskou civilizací. Do afrického Sahelu jezdíme nebo zabýváme se těmi populacemi už zhruba 20 let. Cílíme ten náš výzkum především na současné populace, kterých je právě v tom regionu Sahelu velké množství. Tam máme vlastně co dočinění jednak s kočovnými pastevci a jednak s usedlými zemědělci. My cílíme právě na ta místa našeho genomu, která byla nějakým způsobem zasažena právě onou neolitickou revolucí, to znamená tím obdobím, kdy lidé začali vyrábět potraviny a kdy začali vlastně nějakým způsobem ovlivňovat i svůj genom. V naše výzkumy se týkají laktázové persistence. Člověk je schopen trávit mléčný cukr v kojeneckém věku. Následně tuto schopnost ztrácí, ale u některých populací a právě u těch afrických pastevců je znak, kterému říkáme laktázová persistence, že onen enzym, který je schopen trávit mléčný cukr, tu laktózu, vlastně u nich přetrvává i do dospělosti. Ti pastevci afričtí mají naprosto stejnou mutaci, jako máme my Evropané. Z toho můžeme vyvozovat, že došlo ke kontaktu a právě tento kontakt, tato migrace vlastně znamenala, že ti pastevci převzali právě tuto alelu vhodnou pro štěpení mléčného cukru a byla to pro ně taková výhoda, že mohli předávat tento gen i do dalších generací. Takže to střetávání, setkávání různých populací je výhodné. I byť samozřejmě to může tedy vyvolávat v někom určité obavy z různých násilností a tak dále, což samozřejmě nelze předtím zavírat oči, ale jako z hlediska biologického je mísení populací velmi výhodné. Migrace hrály v naší minulosti ohromně důležitou roli. My dnes vidíme migrace jenom v úrovni jednoho lidského života nebo několika desetiletí, ale ty migrace tady byly odjakživa a musíme na ně pohlížet právě z takového většího časového odstupu a jedině tak pochopíme jejich význam. Takže genetika vlastně ukazuje vlastně tu naši historii nebo historii nejrůznějších regionů v mnohem, řekněme, pestřejším, ostřejším obraze a vlastně dokážeme si potom vytvořit o našich dějinách mnohem kvalitnější obrázek.